Dobrý den, jmenuji se Denisa Bertnická a dnes si ukážeme krásnou novostavbu s božským výhledem 6 km od centra Jihlavy. Vítejte v Poklicích. Dům o dispozici 4KK byl zkolaudován v roce 2023. Nachází se zde obývací pokoj se vstupem na terasu, propojený s jídelnou a kuchyní tvořenou na míru. Použity byly velmi kvalitní materiály. Dvě ložnice s vlastní šatnou. Další pokoj a dvě koupelny s toaletou. Sklep o ploše necelých 140 m2 je možné využít několika způsoby. Vaše osobní wellness centrum, salon, ordinace kanceláře, fantazii se meze nekladou. Ničím nerušený výhled z obývacího pokoje vám podlomí kolena. V obci nalezneme mateřskou a základní školu i fotbalové hřiště. Do Jihlavy se dostaneme autobusem, který staví přibližně 500 metrů od domu. Pouze pár minut jízdy autem nás dělí od využití veškeré občanské vybavenosti Jihlavy. Okolo mě vidíte moje kontaktní údaje a já se na vás budu těšit na prohlídce. Nebo na vyhlídce.